Výborně, pojďme na to. Takže kdo je jezdec? Ty jsi jezdec, ty ošetřovatelka. Účastnice dnešního finále Amatér Tour jako ošetřovatelka. No, pojďme na to. Takže přátelé, duo každopádně s největším... A to je jdeme na to. 3, 2, 1, jdeme! Speciální hudební doprovod pro Daniel Dondovou s Jardy Vindrou. Ano, Jarda už teda kyslíkový dluh. Tak, teď to přijde. Daniel, dej mu! Výborně! To bylo na komoru! Podátku, Daniel Dondo se dopotácela do cíle. Jaký je čas? 31.23. Třetí místo pro druhého pořadí. A my se velmi rychle posouváme dál. Je tady Patricie Brusová a...